Hello! Čauky! Ano, a taky mám peruku, dneska jsem absolutně nestíhala vůbec nic. Vůbec nic jsem nestíhala, no jsem se přifrčela na poslední chvíli, jsem se na sebe podívala, sedla jsem si zem, řekla jsem, tak to ne, takhle já si rozhodně nesedám na kameru. Vzala jsem peruku, nehodila jsem ji přes sebe. Takový podle statistik to prý mělo třeba celkově 100 lidí na světě, jo? Tak jedeme! Nezapne se to samo, že jo? Nezapne se to samo. Počkej, tak na to si aj stlumím hudbičku. Násobky a výhry, OK, kilo? Násobky. Máme málo násobků. 4x. OK. A nějaký výhry ještě? Možná. Za 20 je to bída. Za 20 je to bída. Přesně 700 korun českých. Yes! Skript. Tak já vám to teda ukážu lidi, no. Tak moment, ale. Momentíček. Takže. Pustím to jednou a naposled na streamu. A pak už nikdy se k tomu nebudeme vracet, dobré? Ale jakoby, minimálně už to nebudu nikdy pouštět. Jedeme. Takže já vám budu popisovat naše reakce se žolíkem. Tady jsem to šel říkat. Největší žumpa automat. Tady žolík. No jasně, nakonec to dá 50x, jasně, 100%. Tady bylo. Pozor. Pozor. Ahoj, Danny. Jaký voice changer? Já nemám žádný voice changer. Já jsem jenom nachlazená. No a tady žolík už tvrdil, že je to Max win. To je jízda, co? To je jízda, co? Ale koukej. Koukej na ten poslední spin, kdyby to nebylo keplý ještě. Až tam doma přišel Hades. Chápeš to? Chápeš to? Kolik? Hovorila jsem! To je tak underrated hra tohle. Měla jsem to nasolit za kilo minimálně. Do 2000. Buď budu o 2000 teď chudší, nebo ne. Davaj. Čum, to nedá ani spin, ti říkám. Tam nebudeme mít jedinou výhru. Jedinou výhru. To nevyjde prostě. Ne! Ne! Tak co, Čechr? Tak co, Čechr? Co řekneš? Tak co? Teď už to musíš dotočit, proč bych to dělala? OK. Počkej. Jedeme. Jsme zpátky. Jsme zpátky. Tak to se to robí. Yes.
Já mám asi trefu, chat. Zastavuju to. A dám si to otevřít hned teď. Hrozně jsem zvědavá na Merlina. Ty kráso, tak to moment, hele. Prosím, retry. Ježiš, já jsem to skipla. A furt si to nahla strašně. Já jsem to skipla. Prosím, retrik. Kolik to je? OK. Prosím, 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 prosím. Tady potřebujeme retrik, jinak jsme v háji. A to jako fakt. Nutně. 3 spiny. Nice! Nice! Teraz max win. Pojďme. Tak to nevím, co se má myslet. To jsme asi dolítali. OK. Vykelečka. 5 draků. Retrik. Cokoliv. Cokoliv. Už máme lítio. To nasolí, když to dá aspoň 4. Ne. Retrik nebo 4 draky minimálně. Prosím, prosím, nekončí ještě, prosím. 3 draci. Ukáž? Ten čeká lepší. OK, ale. Pěkný bonus. Docela. 1600. Počkej, aha. Jo, moment. Já to měla tu hodnotu mince. Já jsem debilní. Ono to dalo 2x tolik vlastně. Já jsem si říkala, že ty draky jsem čekala víc. Aha, tak moment. Tak jsem sticha. OK, jsem sticha. Ty kráso, Barney to nové trefil přesně. Co ti jebe, Barney? To fakt? Pane bože. A poslední zprávy výherce. Tutovka. Jak cípnu. Tak to jsi jaká baba Jaga. Papáčet, mějte se krásně, byla to sranda, pozítří. Hele, uvidíme, jestli zítra už zvládnu dát lolko, protože já jsem teďka vůbec nestreamovala, páč mám ty prsty oteklý, takže mi nejde klikat vůbec na klávesnici, ale chtěla bych už i to zapnout. Mějte se krásně, dobrou noc, chat, dobrou. Dědek dneska nasolil, dobrou.